Dámy a pánové, vás vítám u dalšího reakčního videa. Tentokrát budeme reagovat na Fizzyho, ale není to jen tak obyčejná reakce kvůli tomu, že Fizzy nedávno vydal video ohledně extrémní schopky s influencery. Pokud mám dobré informace, tak z influencerů tam má být třeba CheckCloud, Jakub Destro, Xnapy, Pimps. Jo, hodně mi to zajímá, co v tom videu mám očekávat, ale určitě věřím, že tito influenceři tohleto video fakt zachrání a bude to fakt zábava. A já si myslím, že můžeme jít na to. V tomhle videu uvidíš tu největší schopku na českém a slovenském internetu, okay. Které se zúčastnili ti největší influenceři. Takže si tě zajímá, kdo se nejlépe schoval v obrovském nákupním centru uprostřed Prahy a vyhrál 100 000 korun, tak sleduj! Tak co, jste všichni ready? Okay. Lidi se fakt zvědomí, kdo to dneska vyhraje, takže běžte dolů a pište rovnou do komentářů. A já si myslím, že můžeme... Už vidím ty pohledy, jak si říkáš, že se fakt na to jako těší, na tu extrémní velkou schovku, jako reálně. Kdybych tam byl, tak já bych se klidně schovával, jako aby se chtěli schovat, jako kdyby byla tahle ta podobná akce. Ale jako jo, jsou v ní natěšení, jako. Začít, je to vidět na ně. Časový limit 5 minut, je takže to? Já si můžu zavázat oči. Co? A můžeme startovat. 3, 2, 1, co? Proč ten Destro jako řeve? Můžete mi to vysvětlit? Jakože... Takže mají na to 5 minut, jo? To je ani krátká doba. Ale zase velký nákupák. Mám to. Schoval jsem se do odpadkového koše. Je to risk, buď to bude zisk, anebo ne. Tak to je sen. To je sen každého. Že se prostě schová v odpadkovém koši. Si myslím, že půjdu ze třetího patra napřed dolů. Jo. Takže proto se jdu zkusit schovat v pátém patře, hnedka nahoře. Tak uvidíme, jestli budu mít štěstí nebo ne, protože si myslím, že většina je dole. Kde je ten roh? Hello? To je jinde. Ajajaj, tady se nám někdo ztratil. Kam ztratili? To snad... Jak bych to neříkal, ty. Jsem unavený. Ale nemám tě jíst. Ale jako většina bude taky ztracený, když to Palladium nezná. Slyšela. Já jsem taky slyšela, aby to bylo. Ani tam byli. Jsme hrozný špekulantika. Ty jsou takovýhle bedny. Prosím, ať jdou otevřít. Umývárna. Umývárna, jo. Snapy. Jdeš se schovat pod desku. Tohle to prosím nenapadne. To je můj spát. Peka, hotuj pitičkou. To je naše místo. Tady je všude olej, čumte na to. Tak uvidíme, jak to půjde. To si kde schoval jako? To si kde, to si mekáči? Protože tohle bych se ani nedivil. Já se jdu pustit film. Ty jsi teda blázen teda. 3, 2, 1, konec! Haló, je tady někde někdo? Asi se ti nikdo neozve. No, zatím nikoho nevidím. Já taky nikoho asi nevidím. Si taky říkám, že se jen tak někdo neozve. Ale zvědavý, koho najdeme jako první. A já taky, kluci. Máte no, nějaký taky. Nápad, kam bychom jsme se mohli podívat? No, já mám jeden tip, ale uvidíme. Jo, to je dobrý nápad. Tak jo, koukneme třeba tamhle. Tak jo, jdeme to. Říkám si, že by se... Wow, aha. A tak to je dobrý, ty jo. To je dobrý, jak máte tu mapu a teďka vidíš toho Fizzyho, jak jde k ním. Takže víš, jako, kde jsou schovaní i ti ostatní, což je hodně dobrý. Ale kluci, vidíte někoho? Já se nahoru? Nevidím. Asi tam nikdo není. Lidi, ve výtahu se nikdo nenachází. Kdyby se někdo schoval ve výtahu. Aspoň na přesun do jinýho patra. Jo, to bychom mohli. Jo. Dobrý, jedem, kluci. Tak běžíme.
Já budu dělat mít konduci. Ne. Cože? Zkuste to zvednout. Tady se někdo nakází, kluci. Co? Takže si myslím, že můžeme zvednout grám. Jo, konečně máme prvního. Tak? No tam je. Cože? Je tady Kuba. Jak? Můžete mi někdo vysvětlit, jak se tam jako vlezl, jako vždyť Destroy je tak gigantický, že ta pohovka je menší než on, jak se tam jako vlezl pod tu pohovku. Ty fajn, tak to, tam je. Tak to je síla. Je tady Kuba! Destro! Destro je jako první! Nedělal jsi sranu, omylili jsme tě, opravdu jako první! Skopku, kámo! Nás jako, Destro měl fakt dobrou schovku. Ale nechápu, jak se tam jako vlezl. Lidi, jak můžete vidět, tak se momentálně nacházíme v prostoru, kde jsou samý restaurace. No, tady by mohl být někdo pod stolem, jo. Tak, že tady je hromada stolů. Jsou asi v druhém patře, ne? No, pod ty stoly. Tak to pojďte vám vrchol, jdeme. Tohle je nějak divně otočený. A? Je tam někdo? Je tady někdo? A jo! Je tady, kdo to je? Oh, Gabon! Wow, našli jsme ho! Tohle je fakt geniální stovka! Tak, myslím si, že tento si už splnil fakt sen. Je tady někdo? Schovat se v odpadkovém koši, to je sen každýho. Je takový divný byt tady. Jo, to teda, hluby. No, ale vypadá to, že se tady nikdo nenachází. Jajaj. A máme dalšího! A je to Snappy! Přesně tak! Snappy našli jsme tě jako třetího! Reálně co to bylo za schovku, ty? Proč byl pod tou deskou jako? Proč se neschoval jako líp? Co to je fakt? Ale chudák Snappy, je to úplně smutný. Tady bych to reálně prohledal, je to tady hodně tmavý a možná tam někdo vzadu skrývá. Šište, tam je ten blázen. Pozvěte se! Vy si posvěť na ně! No kluci, vypadá to, že je to tu prázdný. No, nikdo tu není, bohužel. Jsem tady 3/4 hodiny, došlo mi oxotý, potím se, kluci to tady prohledávali, naštěstí jsem se nepodívali, ale už to tady dlouho nevydržím. Dostávám křeče, nemůžu se hýbat. A jsem celý odhole, opravdu celý. Tak, kluci, je... jako můžeš mi vysvětlit, proč jako třeba nejde žínám, nebo... Nevím, třeba prostě trochu na chvíličku jako vylez z toho místa. Z toho, nevím, kde jsi. Jako když ti dochází kyslík, tak kámo, tak... Nevím, tak odejdu z toho místa a prostě sedu normálně nadechnout. Když máš křeče, tak jo, bráško. A bohužel nikdo se v něm nenachází, ale nevadí, pojďme dál do dalšího patra. To je fakt nebezpečný, jako ten vymyslel teda. Pozor, tak toto není jen taková náhoda. Ajajaj. Objevili. Přesně tak. A čtvrtý, tak dělal jsem tip, že bude třetí, ale dobrý. Ale můžete mi vysvětlit, proč je schovaný za tím bankomatem? To je doslova druhá nebo třetí nejhorší schovka, ty. A spíš co? Druhá. Tam asi někdo je? No, tak si myslím, že už můžeš rovnou vylej. To si děláš legraci. Ježiši. Cože? To vypadá docela děsivě. Co? Wow, tak prosím. Tohle je asi ta nejlepší schovka. Můžete mi vysvětlit, co tam ta Natálka dělá? Takže Natálku jsme našli, Natálku! Co tam? Skončil jsem. Cože? Au! A máme šestýho lidičky! Jako, mě zajímá, jako, kde ta Natálka brala ten kyslík, jako když byla schovaná v tom pytli. Sonkube! Máte ho tady, přímo! Myslím, že to potěší, Sonkube, už jsme našli Gabena. Aha, kolik jich tam je? To kolik jich tam je, ty? Tam je 5 lidí, jako děláš srandu, jo? Koukne na to? No, někdo se tady nachází. Já? A kdo to no. Bude? To je Honka! Honka!
ne, jo. Našli jsme Viktorku. Počkejte, počkejte, kluci, ten pytel se pohl. Co? Co? Jo, to tam je. Jo, tam je hlava. Co? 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 To je čím dál zajímavější nápady, tyjo. Upřímně nechápu, jak jsme si nemohli kluků všimnout, protože se nacházeli doslova jeden metr od nás. Ale je na čase tuhle schovku trochu okořenit, takže odteď budeme u sebe nosit speciální mystery box, který obsahuje tajnou věc. No, a ten, to, kdo a se vzdá, je? Ji i hned získá. Co myslíte, vzdá se někdo výhry 100 000 tak, korun? Tak to je jasný. iPhone 14, schválně. Jak ti tohle věra? Oni chcou vyhrát kvůli tomu, že se prostě zabijou. Jako kámo, dobrý, ale... Chci otevřít dveře? Haló, je tady někdo? Haló? Haló? Zkusím rozsvítit, pozor, jestli tady někdo není. Neříkej, že to je ten stůl, kde se vlezlo asi 5 lidí. Tam je určitě pod tím stolem plus 5 lidí. To mi neříkej. Jo! Koukejte, kolik jsem našel! Co? Já jsem minulý! Já jsem krásný! OK. 6 lidí na jednou! 6 lidí. Můžete mi někdo vysvětlit, jak se tam vlezli? To je fakt masakr! Wow! Wow! Hustý! Co? Bude tady někdo? Co? To je mína! Mína! Zajímavá schopka! Tak dobrá, ale prohrává! To je tak malé, že by se tak k něj i vlezla, tyjo. Stále pro všechny platí, že pokud se teď někdo z vás vzdá, tak získá mystery box, který obsahuje opravdu zajímavou cenu. No, jsem zvědavý, kdo se vzdá. Haló, vzdává se někdo? Ne, ne. Dostanete mystery box! Vypadá to, že tady někdo je? Jo, vypadá to tak. No, počkej, kdo to je? Zkusíme to dát na stranu. Charlie z Audi. Jo. Ne. Ale jste opravdu mezi posledníma, kluci. Wow, ale dobrá schovka, kluci. Lidi, zcela upřímně, tahle schovka už trvá fakt hrozně moc dlouho, proto nás napadlo jí maloučkou vytunit. A vytuníme jí. To bych jako reálně i věřil kvůli tomu, že mám nějaký informace, že ta schovka začínala po té zavíračce a skončila až o 3 až o 5 hodin později. Což je ej, jako v tom, že vypneme úplně všechny patra, kromě prostředního. Upřímně si myslím, že teď to bude pro všechny hráče opravdu složitý, protože mají pouze 2 minuty schovaný na přesun, takže pojďme na to! A takže teďka speedrun. Posledních 5 lidí. Jako mě to zajímá, jako jak se dozvěděli, že se mají jako přesunout do tohoto patra. Ale bohužel pan sekretář. Jedině jako možná SMS-kou. Ale nebo megafonem. A jde pryč, a jde pryč. To mě jako mě fakt zajímá. Dali 2 minuty na to, aby jsme se přesunuli do tohle patra, kde jsem. No, hlavně, že tam si. Konec! Právě teď jsou všichni schovaní v prostředí. Samozřejmě všichni musí být na levém křídle. A jiný týpek musí být na pravém straně. To je, ale jak jste si možná všimli, stala se nám situace, s kterou jsme opravdu nepočítali. Nepočítal, a mystery box, který jsme měli připravený, nikdo za prohru neobětoval. Aha. Takže iPhone 14 Pro darujeme někomu z vás, a to už brzy, let's na go mém Instagramu. Tak mě tam rozhodně nezapomeň sledovat. Jo, nezapomeňte mě sledovat i na TikToku. Tak jo lidi, nacházíme se momentálně v prostředním patře, takže kluci, kam se vydáme hledat? No, já bych šel třeba tamhle, taky jo, okay, tak to jsem do kolečka. Tak jo, vycházíme. Jo. Uvidíte se i pod židle. To jsou u východu? Asi jo. Nějaký stupán by se mohl teoreticky dostat i tamhle nahoru. To je pravda, no, tam je to celkem vejška. Kluci, přijde mi, že nikoho vidím. Co?
ta uklízečka. Trochu přemýšlím, co to ta uklízečka si myslela, jestli se padly na hlavu, ale je to zajímavý pohled. Jo, to je taky úplně spocenej, no. Máme tě, můžeš mi lézt. Wow, ale dobrá schopka. To teda. Vypadáš úplně zničeně. Jaký máš pocity? Strašný. Ne, ale fakt dobrý. A proč je tak spocenej? Ty jsi byl před tím schovaný? Já jsem byl nahoře v bedně, já jsem tam neměl kyslík. To vypadá to, že jsme našli dva lidi. Vidíme oba dva, takže... Musíte sem vstát, bohužel. Vypadáváte ze hry. Vidíme vás, vstaňte. To makem a ten druhý je... Fluktuba. Wow. Ale kluci, dobrá schovka. A tím pádem máme vítěze. No a děláš si srandu. Ten týpek vyhrál dribble nad tím východem. Já si myslím, že teď už je to úplně jasný. Vědcem se stává Jan Hanko, tudíž opravdu všichni gratuluje. Na Slovách, samozřejmě. Tak jo, a samozřejmě vyhrává i výhru 100 000 korun, tudíž prosím. Dobrá, tak jo, mějte se hezky, děkujeme, že jste dokoukali video až do konce. Rozhodně klikněte na tlačítko odběr a zvonečku a nezapomeňte se podívat na stránku fizishop.cz. Ty krásný. Ej, mě překvapuje, že ten Slovák vyhrál, ale to je trochu nespravedlivý, ne? Když byl nad tím vchodem, nebo východem a vůbec na něho nešlo vidět, jako, což je jako o tom i hra, jako, že nemáš být vidět, ale jako, že jsi byl úplně mimo cestu, jakože prostě, pokud vím, on je parkourista, no. Díky, že jste sledovali do konce a jo, see you u dalšího videa. Jo, a nezapomeňte mi dát like a odběr. Pa, pa.